Tohle je Monako, luxusní útočiště bohatých a slavných, kde brzy vznikne nová čtvrť. Na tom by samo o sobě nebylo nic zvláštního, ale protože jsme kanál, který se zabývá megaprojekty, nebude se jednat o jen tak obyčejnou čtvrť. Celá nová oblast totiž vyroste přímo z moře. Jak stavba takového projektu probíhá, jaké výzvy přináší a jak tento ambiciózní projekt ovlivní nejen samotné Monako, ale i okolní přírodu. Připravte se na pohled do budoucnosti jednoho z nejexkluzivnějších míst na světě. Monako. Maličká země rozlohou, ale veliká svými možnostmi. Místo proslulé luxusními hotely, kasíny, obchody nebo restauracemi, ale také pořádáním závodů Formule 1 či Rallye Monte Carlo. A v neposlední řadě také místo známé svým přívětivým postojem k daním. Není divu, proč toto malé knížectví plné přepichu a elegance zaplnily luxusní stavby. Tím se pomalu dostáváme k tomu, proč vlastně celý projekt vzniká. Monako má problém. Je totiž plné. Na ploše menší než newyorský Central Park žije téměř 40 000 lidí. Navíc přírodní geografie tohoto mikrostátu další výstavbu značně omezuje. Většina z 2 kilometrů čtverečních této země je hornatá a stavět na ní je obtížné nebo dokonce nemožné. A vzhledem k tomu, že zde panuje jistý odpor k výstavbě mrakodrapů, především z důvodu zachování historického rázu a blokování stávajícího výhledu na moře, není divu, že místo pomalu dochází. Když si to tedy shrneme, jedná se o druhou nejmenší a zároveň nejhustěji osídlenou zemi světa. Dobře, to nám ale ještě pořád neodkrývá plný obrázek toho, s jakým úmyslem celý tento projekt vzniká. Jak už jsme zmínili, Monako je hřištěm pro bohaté a slavné. Koncentrace milionářů je zde vysoká a tak vás možná nepřekvapí, že v přepočtu na obyvatele je toto knížectví nejbohatší zemí světa. Země se tak stala hlavním cílem těch nejbohatších lidí. K tomu, aby si je i udrželi, zavedli mimořádně mírný daňový systém. Obyvatelé Monaka neplatí žádnou daň z příjmu fyzických osob, tedy kromě francouzských občanů. Daň z příjmu právnických osob je poměrně nízká a například daň z nemovitosti se uplatňuje pouze u pronájmů. To zní poměrně lákavě. Pokud však chcete profitovat z mírných monakských daňových zákonů, je mimo jiné potřeba si v zemi zřídit bydliště. A nezbytným předpokladem k tomu je vlastnit nebo si alespoň pronajímat nemovitost. Není tedy divu, že ceny nemovitostí patří v současnosti k nejvyšším na světě. Podle posledních odhadů činí průměrná cena 1 metru čtverečního šílených téměř 50 000 euro, tedy 1,25 milionu korun. Pro představu, je to 4krát více než třeba v Paříži. To vše zmiňujeme proto, abychom vám vysvětlili jednu zásadní věc. Monako potřebuje vybudovat více luxusních nemovitostí, aby mohlo i nadále přitahovat osoby s vysokým jměním. A to nás přivádí k novému megaprojektu. Dámy a pánové, tohle je Maretera, nová čtvrť, která vyroste na moři. Projekt, který byl zahájen již v roce 2015, tím rozšíří pobřeží Monaka o dalších 6 hektarů, což pro představu odpovídá ploše, na které se rozkládá Strahovský stadion. Ale stavět na moři představuje mnohem větší výzvu než na souši, takže se určitě ptáte, jak taková stavba vůbec probíhá. Aby bylo možné vybudovat tak rozsáhlou plochu nové pevniny, nejprve muselo být odbagrováno bahno, aby se odkrylo skalnaté mořské dno. Základy byly následně vyplněny vytěženými horninami z nedalekého lomu ve Francii, které podpírají mořskou stěnu. Ta je tvořena 18 kesony. Tyto obří železobetonové bloky, z nichž každý váží 10 000 tun a je vysoký 27 metrů, tvoří ochranný podvodní pás, který se táhne přibližně půl kilometru v mírně zakřiveném tvaru. To není náhoda, neboť má celý tento úsek kopírovat přirozené proudění podmořských proudů, což snižuje tlak na základy a dlouhodobě co nejméně narušuje mořský život.
Po položení pásu kesonů byla z ohrady odvedena voda, kterou nahradil vytěžený materiál z lomu jako podklad, který byl následně rovnoměrně rozprostřen. Možná si teď říkáte, jak takový zásah do moře ovlivní podmořský život, ale je to právě ekologické hledisko, na které se bralo ohromný zřetel. Jedna z největších výzev přišla ještě před samotným odbagrováním mořského dna. Nejprve došlo k opatrnému přemístění vzácných škeblí i mořských rostlin, aby nedošlo k poškození místního ekosystému. Zmiňované kesony byly pro změnu navrženy tak, aby usnadňovaly růst řas a poskytovaly úkryt rybám i měkkýšům. Řada rostlinných živočišných druhů byla přemístěna z oblastí v okolí staveniště do nedaleké mořské rezervace, kde zůstanou až do dokončení projektu. Na místě ztracených biotopů byla vytvořena řada umělých útesů. V okolí stavby byly instalovány ponorné clony, aby se minimalizoval dopad bagrování na okolní ekosystém. To vše je něco, co tvoří Marateru jedinečnou. Pokud pravidelně sledujete naše videa, víte, že mnoho dnešních megaprojektů se prohlašuje za ekologické a šetrné k životnímu prostředí, ale ne vždy je zcela jasné, zda se jedná o realitu, anebo jen dobré PR. Tady se jedná o skutečnost a bude se jednat o nejzelenější čtvrť v Monaku. Koneckonců samotný název celého projektu, tedy Mare jako moře a Terra jako pevnina, vybízí k vzájemné harmonii obojího. Pojďme si ale konečně představit, co vše zde nakonec vyroste. Maretera zahrnuje dohromady 5 budov s celkem 130 byty a 10 vilami, navrženými předními světovými architekty. Nejmenší jednotky budou mít rozlohu nejméně 300 metrů čtverečních a vily přesáhnou dokonce 2000 metrů čtverečních. Všechny nemovitosti budou navíc vytápěny a chlazeny mořskou vodou. K regulaci teploty a ohřevu bazénu bude využívat nejmodernější systém přeměny energie. Funguje následovně. Do budovy se čerpá mořská voda, která prochází tepelnými čerpadly, jež její tepelnou energii přeměňují na vytápění nebo klimatizaci. Pak se vrací zpět do oceánu, aniž by to mělo nepříznivý vliv na mořský život nebo kvalitu vody. Jedná se tedy o jedny z nejluxusnějších rezidencí, jaké kdy Monako vidělo, navržené těmi nejlepšími architekty z celého světa, které jsou navíc šetrné k životnímu prostředí. To nás přivádí k ceně. Ano, hádáte správně, bude to drahé. Přestože přesné ceny nebyly zveřejněny, odhaduje se, že se u některých apartmánů vyšplhaly na více než 120 000 euro za metr čtvereční. Ano, slyšíte správně, to jsou zhruba 3 miliony korun za 1 metr čtvereční. Tím si Monako upevnilo svůj rekord a je tedy místem s nejdražší cenou za 1 metr čtvereční na světě. Přesto jsou podle posledních informací všechny nemovitosti již několik měsíců vyprodané. Nabízí se proto myšlenka, zda jsme svědky budování jakéhosi izolovaného geta pro bohaté. Ale to je přesný opak toho, než s čím Monako počítá. Prestižní komplex, který nabídne úchvatné výhledy na Středozemní moře, proto není jedinou výstavbou v okolí. Celý projekt klade důraz na množství veřejných prostor v areálu, které jsou přístupné všem. Téměř polovinu celé čtvrti bude tvořit zeleň se stromy a obrovským množstvím původních středomořských rostlin. Obytné oblasti budou přecházet v parky, promenády a náměstí a většina parkovacích míst bude ukryta pod zemí, takže Maretera bude z velké části pěší. Vznikne zde ale nový přístav, muzeum nebo divadlo a rozroste se i slavné kongresové centrum Grimaldi Forum, ve kterém mimo jiné probíhá každoroční losování fotbalové ligy mistrů. Celý projekt, který financuje soukromý sektor, je bez nadsázky naplánován do posledního centimetru. Jeho cenovka přesahuje 2 miliardy eur. Jedná se tak o největší realitní projekt v Evropě, který je zcela financován ze soukromých zdrojů. Po svém dokončení poskytne dostatek místa pro 1000 nových obyvatel. A když už mluvíme o termínu dokončení, ještě z jednoho pohledu je tento projekt zcela unikátní.
Zatímco termíny dokončení a různé dodací lhůty se u mnoha projektů často prodlužují, Maretera stojí na opačné straně. Její dokončení je totiž naplánováno na konec tohoto roku, tedy o 8 měsíců dříve, než bylo původně plánováno. Musíme uznat, že je to docela působivé. Maretera v sobě spojuje extrémní luxus s průkopnickou udržitelnou výstavbou. Je to odpověď na nedostatek místa a touhu Monaka si zachovat svůj luxusní status. A přestože se nejedná o první rozšíření tohoto typu, nový monacký počin je, ačkoliv fyzicky menší než jeho předchůdce, mnohem ambicioznější. Co si o tomto projektu myslíte vy? A jaký máte názor na výstavbu takto luxusních nemovitostí? A kdybyste disponovali potřebnými financemi, dopřáli byste si podobný luxus? Dejte nám vědět do komentářů. V případě, že se vám video líbilo, tak budeme rádi za váš like a zároveň nezapomeňte kliknout na odběr, ať vám příště podobná videa neutečou. Děkujeme za sledování. Uslyšíme se u dalšího videa.